nebylo to jednoduché, protože pořadatelé připravili nové tratě a velice obtížné úseky, ale naše auto fungovalo skvěle, my jsme neudělali žádnou chybu a odvážíme se tady odsud další vítězství. It's been a really good rally, and such a pleasure to come here to check and drive, and really enjoy the stages and all the spectators. Nezapomeňte kliknout na odběr a sledovat další videa.